Kačun. Kámo, tak to je mega psycho. Zdar, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme hru s názvem Wake Up. Podle všeho to má být hororová hra, co jsem četl. Nicméně v popisu videa máš odkaz na merch, budu velice rád, jestli něco zakoupíš. Nech tady u toho videa like a zkuste u tady toho videa jako skoro vždycky dát 5000 lajků, protože tahle ta cifra je zatím moje oblíbená. Pokud mě nesleduješ na Instagramu, dej mi follow na Instagram, budu za to velice rád, nech tady zvoneček, odběr a tak dále, znáš to a my se na to jdeme bez nějakého zdržování vrhnout. Wake up, neboli probuď se, vzbuď se. Tak kluci, my už jsme ve hře, je to tady ta pixelovatá hra, takováhle osmibitovka trošku, kdo zná moje videa, sleduje je a poslouchá, co tam opravdu říkám, tak ví, že tyhle ty hry mám rád. A tahle hra mě zaujala, vypadá to jako Slenderman, kámo, ten týpek, ze kterýho hrajem. No, když budeme držet shift, tak budeme jakože rychle, to je úplně jako kdyby se přetáčel film, to je velmi cool. Left, left, right. To má být co? To jsou nějaký Kámo, logická hra na přemýšlení, musíš být chytrej. Left, left, right, vsaď se, že máme jít doleva. Opět doleva. A nyní doprava. A bude to správná odpověď. Wow. Wake up, to je asi začátek hry, pokud se nemýlím, nebo ne? Co je tohle, kámo? Wake up. Kámo, teď nevíš vůbec. OK, tak zkusíme... jít dol... Kámo, tak tohle, tahle ta hra je hodně psycho. A tady doprava, left, left, right. Opět to mělo být left, left, right. OK, teď jsme v nějakém kině, pokud se nemýlím. Oh, zvoní tady někde nějaký telefon, tak ho jdeme zvednout. My jsme nějaký recepční hotel. Kde jsme? Jo, už se vidím, dobrý, už se vidím. Musíme zvednout telefon. Telefonát tu je, dobrý den, kdo nám volá? Běžte na 7. patro, tak jdeme do 7. patra a tu je výtah, pokud se nemýlím, že? Je to výtah? Je to výtah nebo není to výtah? Je to výtah a chceme do 7. patra. Dobře, jdeme do 7. patra. My jsme ten takovej ten, jak se jmenuje, ten hoteláč, recepční. 8. patro je zde, teda 7. sorry, what? Jo, aha, to ještě není místnost, to je jak za dveřmama, nebo za dveřma, what? Jo, dobrý. Já nemůžu hejbat s kamerou, takže já vůbec nevím. Kámo, to je zrcadlo, nebo co to je tohle? Jo, je to zrcadlo, dobrý. Jsem tam vidět. Co to je? Hello? To jsme my, nebo nejsme? Kámo, co to je? Wake up! Teďkon jsme zase ve snu, nebo někde takhle. Zase jsem vidět zrcadlo. Kámo, to je ta naše postava, která tam byla předtím. Jo, my máme asi utíkat. Velmi zajímavá hra. OK, takže jsem to asi posral a hádám, že potom máme utíkat. Takže teda jdeme sem. Pak jdeme opět sem. Zjistíme, že tady je tady ta postava naše, která tady byla předtím. A my teda zdrháme. OK. Utíkáme do hoven. Rychle, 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 rychle. Uteč, uteč. Do 11. patra? Proč do 11. kámo? Dobrý, jsme asi v bezpečí. Jako, tahle hra je docela halus, jo. Ale mě baví, ne že ne? OK. Zajímavý. Tady je time, jakože přesýpací hodiny. Dobře, dobře, dobře. Time, OK. Hele, tady jsou nějaký obrazy. Tak jdem zkoumat obrazy. Tady nic. Co to je? To je, že to je obrázek prostě děcka, prostě batolete, baby. Něco z, že se prostě oženil, nebo tak. To nám batole říká to, co je na těch obrázcích, jo, doufám, že to víte. Jo, tam jsou nějaký tlačítka na tom. My to máme si řadit podle toho, jakoby jak to jde po sobě. To znamená, že první dáme to baby, to jsou nějaký tlačítka, že jo. Old man. Kámo, takže dáme. Baby. Young man. Nebo young boy, pak tady dáme tohle, pak tady dáme tohle a nakonec dáme toto a půjde to, doufám teda. Kdo je tady pán? Pán logiky? Cože? Angličtinu jsem dokonce rozpoznal, protože moje angličtina je velice špatná. I tak jsem to dal jako pán. Kačun. Kámo, tak to je mega psycho. Tak to je hodně hustý. Oh shit, další logická hádanka. Takže potřebuje 4 klíče.
Takže já mám sezbírat 4 klíče, pokud tak chápu dobře. Dobře, musíme to sezbírat takhle logicky, já jsem teďko nemluvil, protože mi nějak vypadl mozek z pojistek. What? Teď jsem to celý dosral, že jo? Pro tenhle půjdem. Vrátíme se tudy zpátky. Teď si vezmem tenhle. Tendlenst. Čkej. Teď jsem to buď posral nebo neposral, nevím. Ne, neposral. Teď beru tenhle. A teď jdu tudy. A vezmu si ten poslední. Kámo, tohle to není hororová hra, ale je velmi dobrá, uklidňující, logická. Prostě tady ty hry mám rád. Kor, když to dělá někdo takhle prostě jakože indie vývojář. Zase Wake Up tam máme napsaný. Takže teď se zase zbudíme, hádám. A budem u toho telefonátu, kde jsme byli předtím. Where I am. Mé angličtina. Jakože kde to jsem, btv, jo? Přeložit to dokážu. Jako čum, že ta hra vypadá i docela dobře, jakože má takovou pixelovatou grafiku. Teďko ani ne, nejsme takový pixelovatý, jsme docela takový... Jakože OK? Tam nemůžeme jít asi, ne? Hádám. Kámo, nevím, co je tohleto za postavu? Že to nějaký zvuky. Kámo, já jsem zmatený jak kretén. Jo, počkej, tady toho je napsanýho víc. Za prvý má meč. Za druhý má čepici in the sun. Close the center. Jo, center, jakože tady u toho. Takže za prvý má meč. Ten, kdo má meč a není blízko tady toho, je tento. Takže první tento. Človíčos. Člověčos. Takže, to je první. Druhý týpek má čepici a je tam něco se sluncem, sun. Jakože to je asi nějaká já fakt nevím, já jsem úplnej cripple, to je jedno, každopádně. Jo, že stojí na slunci, tak to je tady! Kámo! To je velmi dobrý. Aspoň takhle to teda chápu, jo, já mám angličtinu docela na hovno, takže sorry, ale podle mě to takhle nebylo. Je prostě blízko tady toho centra, to znamená, že to je tady ten bezhlav. Něco two brother. To nechápu moc. To je podle mě tady ten týpek s čepicí, to je podle mě tenhle týpek. Pak tam je, že je tady, pak tenhle. A potom tenhle. A ono hovno. Tak to jsem posral. Near a corner. Já jsem kretén, já jsem to splet. Čum, takže první tenhle. OK. Druhej je ten týpek s čapicou tady. Další, ten třetí je tento. Další, dle mýho názoru to má být tenhle, jinak nevím. Další je ten úplně na kraji s tím mečem. A teďkon týpek bez hlavy. Kámo, já mám normálně radost ze sebe, že k tomu nepoužívám tutoriály nic, ty vole. Kdo mě zná, ví, že moje angličtina je fakt špo... Oh shit, man. Oh shit. Ne. A je zle, kámo. To se mi nelíbí. Já můžu dát sprinty, ale já když dám sprinty, tak se to zrychlí úplně celý. Posral jsem to. No naštěstí už teďkon vím, že to můžu posrat a že musím běhat, takže jdeme na to. Hej, tahle ta hra se mi hodně líbí, kámo. Dobrý, hezky pomaličku. Co ta elektřina tady, kámo? Rychle běžím. Tak, tady vyběhnu. A kam teď? Ne, kámo, je to blízko mě. Dobrý, teď tam. Teď tady. A doprava. A zdrhej. Kámo, zdrhej. Co teď? Kámo! Velmi nice, my dream keep getting strong. Kámo? To je víc a víc reálný ta hra, kdo si toho všiml? Jako teď jsem si toho já teda všiml. Kámo, proč? Hej, kdyby takhle byla udělaná nějaká adventura, to by bylo velmi nice. Musíte něčeho dotknout? Nebo tak? Kámo, jsem velký jak ta popelnice, to není moc legit. Můžu jít tady po schodech hore? Nemůžu. To je velmi zajímavý. Neříkej, že ne, kámo. Kdo říká, že ne, tak to jenom nepřizná. Můžu jít tamhletou cestičkou. Něco mi říká, že ne, ale já to zkusím. Dobrý den. Vejdeme dovnitř. Kámo, to je prostě realita. Realita. Počkej, WC, tam byla šipka WC. Tam byla šipka WC. Pokud tady ta hra má opravdu hajzl, tak asi nemá. Jo. Strange computer here. Computer tu máme. Počítač. O, opět se někde nacházíme.
Hitler nás zase něco bude honit, že jo? Proto je tady teďko takovýhle... Oh shit! Kámo? Oni jsou tam ty týpci množej! Wake up! To je konec hry? Zřejmě ano. Thanks for playing. No nic, já si myslím, že tahle hra byla velice zajímavá, mě teda jakože docela zaujala, takže budu velice rád za váš like, v popise videa máš odkaz na merch, nech tady odběr a zvoneček, pokud nemáš, dej mi follow na Instagram, já se na tebe budu těšit do dalšího videa a zatím zdarec.